první řadě bych chtěl poblahopřát Jablonci k výbornému výkonu a výsledku, kterému samozřejmě jsme přispěli v první řadě my s naším výkonem, protože nevím, co si kluci představovali, připravovali jsme se na to pečlivě celý týden, věděli jsme, kde je hlavní síla Jablonce, přesto jsme to nezvládli, hlavně v tom středu pana Pitáka a Marka Jarolíma. A v druhé řadě bych se chtěl mluvit těm našim fanouškům, kteří věnovali svůj čas té cestě do Jablonce a celý zápas nás pozbytovali, když to skóre narůstalo v náš neprospěch. Jsme na tohle utkání měli vlastně 9 dní a samozřejmě jsme se snažili připravit co možná nejlíp, protože Hradec je nepříjemné mužstvo a to už mnohokrát dokázal, a když jsme se podívali na jeho souboj v Plzni, tak jsme skutečně, a já jsem se o to samozřejmě i snažil, měli z jeho hry respekt. 21 gólů dostali za celou sezonu, takže to svědčí o tom, že jsme především měli přemýšlet o tom, jak překonat tu obranou řadu a tu obranou hru soupeře. Samozřejmě, když se to podaří, tak máte z toho dobrý pocit. Samozřejmě musím souhlasit s Vaškem Pol, že nám to soupeř trošku ulehčil, protože chtěl za každou cenu hrát takový ten kombinační fotbal odzadu přes golmana, přes ty obránce. A na to jsme se my samozřejmě připravovali a tam jsme druhý a třetí gol, a to tak, že jsme se sebrali ten balon na 30 metrech a dohráli ty breaky a tam se to utkání samozřejmě rozhodlo. Já jsem rád, že ani ve druhé půli to hráči tak nějak nevypustili. To bylo jediné, co jsem o poločase k hráčům měl, aby dohráli ten zápas s nasazením. Samozřejmě už na hlad po těch volech možná nebyl takový, ale dohráli jsme to, navýšili jsme to vedení a já jsem samozřejmě rád, že jsme to utkání zvládli, protože, jak už jsem to říkal, Hradec je nepříjemný v této úplně zvláštní trošku organizaci hry a to, že jsme to zvládli, svědčí o tom, že v tom našem mužstvu je teď momentálně docela pohoda, že hráči si věří, že ty výsledky a ty minulé zápasy nám dodali takovou větší sebevědomí, sebevědomí a na to hřiště to bylo vidět. Takže samozřejmě ta výše vítězství je příjemná, ale na druhou stranu my nemůžeme samozřejmě to v žádném případě přeceňovat. Každý další zápas bude začínat od 0-0 a minulá vítězství se nedočítá.